Bývá to i v hokeji, že ten tvůj soupeř třeba je postupem času unavenější, nebo ne? Tím, že se tam točí pořád ty 4-5, pak už třeba 3-5, ale hraje únava roli přímo při zápase? Určitě, 100%. Jako když... Já si myslím, že asi největší rozdíl je v tom, když jste třeba na dlouhém tripu, když letíte třeba přes celou Ameriku do Kalifornie. Jo, nebo... tenhle trip myslíš. Prosím? Tenhle trip myslíš. Jasně, já jsem nevěděl, jaký trip myslíš. Jo. Takže letíte že, z Kalifornie nebo z západní Kanady a pak hrajete, vlastně přijedete nějak nad ránem, máte den volno a druhý den hrajete doma. Takže to jsou úplně nejhorší jako zápasy pro ty týmy, že víte, že byli na dlouhém tripu, přijeli sice domů, po dlouhé době, ale ty týmy většinou bývají úplně jako, jak říkal pan Koubek, jak to říkal, bez vzduchu? Píchlí. Bez vzduchu. Vyfouklí, píchlí, nebo takhle. Takže to jsou asi jako nejhorší jako pasáže v té sezóně pro ty týmy. No. Honzo, býváš někdy píchlej? Teď už pořád. Jak se to projevuje nejvíc? Jak se to už projevuje? Ležím na gauči celý den. No. Jo? Máš takový dny, tak, jo? Když už si jdu zahrát fotbal, tak to už jsem píchlej na tom hřišti. Teda, no. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki-Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.